Pusme se na jednu ještě misi a pak se tady asi pro dnešek rozloučíme. Uvidíme ještě. Jdeme na to. Každopádně ty mise byly celkem jednoduché, když teda nepočítáme tu poslední, která nebyla úplně těžká, teda kdyby tam byla ta blbá, ta ano. Tam blbý, ta blbá chyba, no. The bagman's a French pro, now runs money for Russian gangsters. They say his name doesn't come from the money he moves. It comes from the bag he'll put your body in if you get in his way. His last victim, God bless him, ended up in 17 bags spread all over the city. One for every $1,000 the bagman was rumored to be carrying. If the bagman's in town, we know it means the cars are going to Russia and he's here with the money to make the exchange. When and where is what we don't know. But if we can track arms dealers in the city, they'll lead us straight to Lomaz and the next deal he's putting together. Don't look at me like that. I'm just checking it's loaded. See, here's the thing. If you're not going to shoot it, why does it matter? Persuasion. Just don't persuade them where they're gonna bleed to death. Další pronásledování, no výborně, super, tak jo. Teď už asi bude honíčka, tyjo, teďka tady úplně hodně, tyjo, smíkovalo, tyjo. Tohle se šíleně ovládá, no, tak jako, no, tohle začíná teda pěkně. Já jsem si zas nasedal do huby, že jsem si řekl, že budeme pokračovat dále. To se vůbec nedá ovládat prostě, ale fakt. No, tak na to se velikám, to si dám rovnou odznova, nebudu čekat, až mi to tady napíše, ztratil si ho, jako kdybych za to mohl já, že prostě. To strašně smíkuje, musím říkat fakt úplně opatrně pomaličku. Možná i na silnici už to bude ovladatelnější, teda jako. Tak jo no, vypadá to, že teda zase bude útěk, no takže asi nemáme zabít nic. Prostě jenom pronásledovat, ale jako. Že to bude celkem. A zástihle, to je prostě úplně jak v těch předchozích misích, prostě. Vidíte ho, vkrují na mapě i před sebou, ale ne, už vám to prostě napíše, ztratil si ho. Promiň, vidíš ho, ale prostě ztratil si ho, my si to tak přejeme, nebo ještě být prostě jednoduchý, prostě ztratil si ho, rozumíš? Jo, takhle to asi mysleli, no, nevím, samozřejmě je to zase dobře, je to aspoň těžký, jo, ale jsme trochu to opakování a trochu to nabíde na té hratelnosti té hry, že jo, jako že to aspoň bude víc hodin trvat, ale zase, ty vole, k čemu to je, no já nevím, no, dobrý, doufám, že mi ještě napíšu, že jsem moc blízko, aby toho bylo, aby to nebylo málo. Tak to se doufám, že nebude vadit, to mi se nenapíše, že je moc daleko, jenom že jel tadyhle takhle. Tady v té jiné cestě, když to řeknu takhle. Tak, dobře. No ale už se zase oddaluje, já už se zase obávám, že mi to zase tady napíše, že se mu nestihlo. No uvidíme, no spíš, že mi ujel takhle. Jakože teď mi asi ujede, protože teďka to tady bude komplikovanější. Ne, dobrý. Já tenhle ta hudba je taková nic moc mi přijde, no, že prostě v té Francii a v té, že jo, v tom Miami, že to prostě bylo dobrý, vlastně v tom Nice, no, v těch městech, že jako to bylo prostě o dost lepší ta hudba, no, že tady to takový nic moc. A hlavně v těch ukázkách ta hudba, to prostě já musím zeslabovat. Ať už tam nebude nic, prostě to už já nic s tím neudělám, protože mi to zase zbytečně bude házet, že to jsou autorský práva, no, že ty písničky většinou právě mají, no, což je škoda. Už se mi to takhle stalo u, myslím, že u dvou, no, sakra. U dvou ukázek a další už fakt jako nechci riskovat, takže prostě hold, tam bude ticho v těch ukázkách nějakých, jenom uslyšit jenom rozhovor, že když tam nějaký bude. Prostě ale hudba, žádný pozadí, nic takého tam prostě nebudu nechávat, no. Bohužel, no, jako já bych ho tam nechal, je to celkem blbý tam nic nedávat, no ale promiň byť, jako prostě zase nechávat si zbytečně autorský práv, když jsem s tím měl už jednou problémy, i když to bylo trošku něco jiného, ale i tak, prostě už nechci nějak moc riskovat jí. Ale dokonce už jsem přišel na to, že mi to vlastně píše i u jedné hudby, kterou jsem dával při zrychlování. Takže zas budu používat už jenom dvě, budu používat toho mrazíka, že jo, a takovou tam tu srandovní, jako by ten cirkus trochu. Nevím, jestli si víte, o čem mluvím, máte jedno. Konec konců to asi se dozvíte, no možná se to už dozvěděli, protože už v pár videích jsem to takhle měl s driverem, že jsem vlastně používal už jenom dvě. Ale to je jedno. Občas tam budu dávat prostě zvuky jenom hry, protože někdy to je taky celkem vtipný, se to zrychluje. Ten zvuk hry. A to je tak asi všechno. Každopádně jsem zvědav, kam jede a jak daleko to ještě bude, protože
protože zase taky to úplně nechci úplně opakovat tolikrát. A je vidět, že to zase mění, no. Teď si zahne, tak to nemění. Kde jsme myslím, že byli předtím. Jo, zahne, je to tak, no jo, že zrovna takhle blbě. Teď zrovna byly ty baklažáni dva, no, roztažený. No jasně, ještě další blbec. Ty vole. Jak zase říkám, ještě tady mám poslední pokus s mluvením, pak na to cvrlikám. Zase prostě zrychlování, nazdar, promiň, viď. Nevím, co do toho furt říkat, jenom se tady s tím zbytečně štvát, prostě radši zrychlovat, ať to zbytečně to video nezdržují. Jenom tady těma pokusama, blbýma. A ještě k tomu, když je to třeba nikdy, to není klovně úplně mojí vinou, jo. No prostě hrůza někdy, no, ale to je no. No a vidíte, zase prostě předjíždí, to vidějí na schval. Zase tady zatáčí moc brzo, ne? No tady zatáčí vlastně předtím, no jasně, ještě sloup. Se velikám na to, bude zrychlování. Nedá se nic dělat. Když si to zakříkl, teďka jsem celkem daleko za ním. Tak uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvrví. Když si zrovna teďka ta hudba hraje celkem dobrá, no. Musím přiznat, že to je taková napínavá, dobrá. V tuhle chvíli se celkem hodí. Že si tak... Kdyby přijde snad ty zimě furt dokola, ne? Co jo? No hele, hele, no výborně, super. A je zase střílení, no dobře, jdeme na to. Zajmi ho, nezabíj ho. Dobře. Proč mám tak tu zbraň? O nebože, jaký blbec mi nastavoval. Tak to halem rychle, to si vemem, no, vem si NPC. Tak jo, přeměnit si to a jdeme na to. Takže máme ho jenom zajmout, nezabíjet. Dobře. Ještě ty životy se tím brát nebudu, protože mám dost se tím zdravíčka. Tak jo, vymři. Chlapče. Ježiš, tady je moc. To jo, tady toho je moc. Tady je moc dlouhá ulice. Moc hodně baklažánů. Moc hodně baklažánů. Ne, ne. Oni to neskoušej. No, ty už vůbec ne. Tak jako, tady je celkem velký prostranství. Teda jako mi pověste, jak mám mít, jestli jdu správně nebo ne. Ale asi jo, takhle mám mít. To je vždycky z těch spoza rohů, vystrčí na vás růžky, nůžky. Nůžky, růžky, všechno, tak to je celkem takový ošemetný tadyhle, no. Přebijem, a tamhle koukám baklažán, stojí. No, vlastně to nejde vyprout. Tak jo, takhle, výborně. Tadyhle je vystrčení do nůžky. Ne, jo, ježiš. Wow, oni taky mají, koukám M16, nikdo občas. Tohle nepřebíjej, přebíjej. Takže ten tam skáče, co to... Oho. No. No. Tam k němu probiju. No je tady teda nikde. Nemohu, nebo počkej, jestli se vrátit semhle, jestli nebo nahol tadyhle. Tadyhle, no přesně v této uličce. Jo, ale jo, přece jenom. Há, tady se bude schovávat za soškama. Dokončeno, no tak super. No, až na tu honičku a pár trošku trbějších chybiček si myslím, že rychlá a snadná mise. Dobrý, tak jo. Asi to tady... Tyjo, ještě bych si celkem dal jednu, no. Ona to celkem chuť, tak jo, dáme na... jdeme ještě jednu. Teď doufám ale, že to taky bude celkem odsejpat. Uvidíme.